Servus. Jen pojď. Víš to? Hugo. Tak šup. Vedle Báry. Teď jsme kruh. Co to je? Jo. Co to je kruh? Kružnice. Napřed jsem mu ruku, dáme. Nejdřív bez rukou, dejte ruce podél těla. Ale to se sedá jako. Podél těla pre, jo. Ne. Je někdo bez ruky? Tady se družím. Já držím linku. No, musíme na to teďka nějak dělat. Hele, my pojďme takhle. Já jdu tady pod to. Co to je? To nejde. Jde. Ještě potřebujeme tady to? Jde. Nemůže to jít. No, až to se... Budeme dělat chvíli, že to zkouším. Říkám koušou. Ano, no je. Thank you.
Dějte něco. Dějte něco. Taky neví. Tak my se Takový promo video. Kvalifikací. Tři. Tak, prosím. Výborně. Chtěl bys říct, jestli tady publikum. Já děkuju. Děkuju všem, díky. To bylo vyčerpávající. Předáváme pamětní medaile, vzpomínky na Máchovo jezero. Jsou to bronzové šišky. Bronzové šišky. Skutečně jsou zpívající. Ale to není všechno, to není všechno. Děkujeme. Díky, že jste přijeli, že jste se zúčastnili. Snad se vám to tady líbilo, aspoň tak, jako nám s vámi. A chtěl bych se zeptat, Jirko, prosím tě, ty ses ukázal jako skvělej moderátor Leoš Mareš. Chci se zeptat,
prosím tě, můžeš tady teďka především slíbit, že 5. prosince 2012 v klubu Na lávce, kde proběhne 6. party ples Vysoké školy obchodní, že budeš hlavní moderátor akce? Já bych strašně rád řekl dvě věci. Ta první věc je, ty vole, ty jsi fakt kámoš. Lidi, jestli vám tím udělám radost. A já budu strašně rád, budu váš moderátor na party plese! To leave.